Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to je takový halloweenský speciál. No prostě a jednoduše, tady mám takovou Minecraftovou mapu a uvidíme. Ok, to zní velice zajímavě. Já mám slow falling. Ono to chvíli vypadalo, že mám saturation. Aha. Tohle to vypadá, že to je asi nějaký ten tvůrce té mapy. To zní zajímavě. Tutoriál. Enemies cannot pass through. Ok, takže tudy můžu projít já, ale nějaký potvory ne. Jasný. Jo, takže tohle to je nějaká něco, tady mě asi nemůžou najít. There's are chests that cannot be opened. Aha, takže čestky nemůžu otvírat, dokud dialog neskončí, ať to znamená cokoliv. Tohle to je zase co? Ok, tady na to potřebuju klíč. Ok, potřebuju to něčím potom aktivovat. Nerozumím tady vůbec ničemu, je to jedno. Pravidla. No tak já multiplayer nemám, co je to? No? Potato man plushie, ok. Vezmu si plišáčka, třeba se bude hodit. Roušku si taky vezmu, to se bude hodit. Když už covid není a... Já přesto nic nevidím. Ok, tak to nebudeme nosit. A toho plišáčka si vezmu. No tak jdeme. Můžeme začít. Select the... Aha, já musím ještě si zapnout nějakou obtížnost. Já dám easy, protože to hraju poprvé. Pokud si tohleto budete chtít zahrát, tak pokud jsem na to nezapomněl, tak byste to měli mít v popisku. OK. Co to tady máme? OK, tak ale tohle to vypadá mega dobře. Co je to za zvuky? Můžu se to dát víc na hlas? OK, to asi hraje pospátku. To vůbec trochu aspoň slyšet pro vás? No to jdeme, ale dejme tomu na 30. A prý by to měla být hororová hra. Chapter 1, The Forest, nevím, jak daleko se dostanu. OK. Takže malé věci berou... To něco znamená. Excitement to small villages. OK. Takže mi tady... Jo, takže pokud jsem to pochopil, tak stopujeme nějakýho Smiling Mana. Takže určitě je strašně důležitý a můžu si klást to tady. OK, takže tady asi budu chvilku obloudit tady v lese. Nevadí. A hele, tuhle. Emeraldový boty. OK, proč ne? Beru všechno, co si to bude. OK, tady nebudu. Tady nemůžu. Na to já vám, dámy a pánové, tak trošičku prdím. Tady, ne? Tam já nebudu ani kdybyste mi zaplatili. A
Aha, tady někdo chybí. Dobrý den, máte tady něco? Jo, super, vezmu si. Doufám, že je nějaký důvod k tomu, abych si toto tady bral. Ale tam... Ale fuj, ta hlava je fakt teda. To je teda fakt něco. Hej, můžu tady nějak projít? Prosím. Nemůžu. Jo, jen tak mimochodem já mám adventure mode permanentně. A co čumíš? Kdybych šel tudy? Můžu jít tudy? Jo, dámy a pánové, taky takový varování v tomto videu budu pravděpodobně dost nadávat a dost mluvit prostě. Protože protože je to hororová mapa a což jste teda asi pochopili, ale nebude to. A toto video nebude úplně moc OK. A proto to hraju za bílýho dne. Já tady hraju, abych se nebral Minecraft. No ale fuj, to mě řekněte, jak tohleto někdo udělal. Teď potřebuji ten klíček. Teď potřebuji klíček, OK. Bude tady klíček, který se nedostanu. Asi musím jít ještě trošku dál. Dobře, tady tohle. To po mně nic nepůjde ještě, že no? Klíček. Já mám klíček, dámy a pánové, já mám klíček. Jsem našel klíček. To je výborný. OK. Kde jsem? OK, to je jenom... Jo, jak u Wardena. Budem shiftovat. No je poznat, že tohle to bylo dělané ještě před 1.16. A můžu tady zazvonit? Asi nemám jinou možnost, co? On zmizel? Kam jsi zmizel? Ježišmarja, fuj. Co seš za obludu? Mám zdrhat. Pomoc. Pomoc. Aha, on blindness nebyl. Ježiši Kriste, to byl hnus. Co to jako je? Co si jako myslíš, že je? Slenderman? Aby mi takhle narval svůj ksich do ksichtu. To jsou ale hnusný zvuky. Si dám roušku. Ať se na to nemusím koukat. Jo, a dám si emeraldové boty, to si dám. Chapter 2. The House. A tady odsud se mám jako prosím pěkně dostat jak? Jako já nic nemám. Au. To bolelo. Už něco? Já nemůžu ani otvírat dveře. Výborný. Co je tohle? Nebo co? Co Diary 1? Hele, a kdybych tady měla i Word Edit, tak jsem po... Aha, takže tady máme IDky.
Jo, takže boiler room, co tam mám dělat? Jo. Takže já tady budu sbírat nějaký ty... OK, já tady už jsem v té nebezpečné části. A tam je kamera? No já nevím. Nevypadá to, že bych mohl jít kamkoliv jinam. Takže já si dám roušku. Ať nic nevidím. Protože musíme se tady řídit takovým tím pravidlem, že když nic nevidíte, nikdo nevidí vás. Dungeon? Ježišmarja, fuj. Já se schovám, počkám, jestli přijde. Nebo přijde, nebo nepřijde, nebo půjde on po mně vůbec? To je vůbec něco? Kámo. OK. Ty taky žiješ? Pojď, budeme tady spolu, kámo. Nemůžu si u tebe nic koupit, tak budeš pryč. Hej, můžu se tady zavřít? Já se nemůžu zavřít. Co to bylo za zvuk? Se nemůžu zavřít. Já můžu vás tady zavřít? Nemůžu. Nech mě. Mě zabil. OK, tak víme, že je tady a že jde po mně. Dobře. To je fajn vědět, OK, living room, tady prý mám něco dělat. Já se teďka schovám tady. A podívám se ještě, co mám teda pořádně dělat. Takže... dobrý den, neznámý, teda, drahý neznámý čtenáři, moje jméno je Viktor a byl jsem tady držen Berbalem, Behemotem, nebo co, pro celých 20 let? Kámo, tak to se divím, že jsi to přežil těch 20 let. Snažil jsem se odsud roky utéct, ale nikdy jsem to nepovedlo, nebo tak něco. Bebal, nebo Bedal, nevím, miluje ubližování a může být nevím, co to znamená, ale může být i chytrý a honest, nevím. Yep. Takže tím, že budeme posouvat stránky, tak tím nám řekne, jak utéct. Takže on se možná částečně utekl. Boiler room, neboli boilerovna, nevím, je jediná možnost, jak utéct. Takže musíme dát living room vault, musíme zapnout tu páčku, torture chamber, to už jsme asi udělali, a laboratory. Ještě engine room, OK.
Takže 2 máme minimálně. Au. To nevím, proč bych tady ten zvon dělal. Takže tady jsem u boileru. Nevím, to jsem to asi. Ok, tady se můžu někam dostat. Les. Engine room. Všecko otevřem. Žádná páčka přede mnou nebude skryta. Přede mnou a mým nulovým skillem parkourovým. No ty vogo, tady přijde parkour sekvence a to poseru. Engine room? Ok. Hele, čistka. Hele, mám meč. Mám meč a luk. A štít. Co teď, ha? Teď tě zabiju. No, emeraldový boty si nechám, určitě jsou lepší. To je něco hlubší. Countyard. To je zase co? No ale hele, dobrý je, že on když mě chytne, tak se mě neresetuje progres. Protože tady má fosilku z nedru. OK, tady jsem se někam dostal. Aha. OK, dobrý reskin Ravagerů. Dobrý reskin Ravagerů. To musím uznat. No, nevadí. Ej, ty seš tam? Já ti zastřelím, hajzle. Pojď sem! Já se tě nebojím! Sakra, zahodil jsem boty. Pojď sem! Cipni! Cipni! Aha, no, takhle to asi fungovat nebude. Dej si roušku. Nevadí. Furt je tam. No jak dlouho tam ještě budeš stát a čumět? Vypadni! Jdeš pryč. Yes! Jsem střelil. Nemáš takový koule, co? Pryč, boj se mě. OK, tady má i pasti na medvědy, nebo co to je? To jsem já bych úplně nechodil. Tam počal, přesně. Ale jako já jsem teďka jel rovně, jo? Já jsem jako nejsem dobrovolně, jo? Že se to nepočítá. Boiler room. To be able to switch the boiler, you must open 6 valves. Co? A to jako mám udělat? Jak? Jestli se můžu zeptat. Když jako tam toto bylo už asi úplně to. Ale kolik já jsem jich otevřel? Prčic, kolikrát se tady na tom ještě zabiju. Počkat, já už nemám saturation. Proč už nemám saturation? Já chci mít saturation. To už není. To už není. Pojď. Laboratory. Hotovo. Ježišmarja. Primární úkol je mu to tady vybílit. Díky mi zloděj. Čau kamo. Kdybys někdy potřeboval pomoct. To je.
jako upřímně tady většinou času ani není. Což jako nemůžu si stěžovat, upřímně. No to se fakt nemůžu stěžovat. No dejme to. To je zase laboratorie, nějaká asi druhá. No, je nabit stílu. To je druhá laboratorka. Co to máme? Zabarikádované dveře, proč ne? No hele, jako dámy a pánové, já potom zkusím ještě si tohleto projít v kreativu. Že nakolik hitů ten divný villager chcípne. A jo, počkej, já už jsem zase tady. Ok, tohle jsem docela to kráde ten vibe. Tady. Oh, instant health se mě bude definitivně hodit a zlatý jabko je jak by smet, pokud tady bude nějaký boss fight s ním. Ok, instant health 3. Behemoth beer, ok. Co je to? Regeneration a resistance a slowness, mind infecting, nausea a hunger potion, co to je? Myslím, že zhnilý maso a toto nebudu potřebovat. No bylo by fajn, kdybych našel nějakou helmu použitelnou. Já to tady chci jen vybílit, ok? Já to tady chci jen vykrást, kámo. Behemote, nebo jak se jmenuješ. Ok, další instantka. Se hodí. O, tady je věcí. Mě zajímalo, jak se to tady všechno objeví znova, až při druhém průchodu třeba. Víc nebudu potřebovat, to definitivně budu. Poušny. Ok, minimálně ty šípy a to maso si budu brát. Protože už mě solidně dochází hunger. A emeraldy taky beru, že co kdybych to potom třeba někdy potřeboval. A jako mě dochází hunger jak prase. Ne, teď potřebuji klíč. Kde mám vzít klíč? OK. No jestli nic netuším. OK, zdrhej. To prčic, ale už zase. No jako já mám docela dobrý. Viděli jste ty expy? OK, takže ještě nahoru. Všecko musím probrat. Polívku nechci, tohle nepotřebuji. Když jako štítce hodí, kůži nepotřebuji, já hlavně budu potřebovat určitě ty poušny. Ty syrový věci určitě jaký můžu jádit, ty rechy. Je otázka, jestli mi tohleto vůbec něčemu bude. OK, tady mám šípy, tady mám další toto. Jako bylo by fajn, kdybych dostal ty mechy, to třeba jako něco. Hele, jako já si vyhodím pár zbytečných věcí, prostě non-stop, prostě vyhazuju zbytečné věci, to je potřeba. No hele, tu sekerku asi ještě nepotřebuji. Potřebuji se dožrat. Ne, počkat, no pokaždé jak mě zabije, jak se mě obnoví hunger, že? Ale,
Tady nemůžu vyskočit. Počkej, já mám auto jump. Ježiši Kriste. To snad ne. A tady je bariéra? No co sakra? Bo já už jsem tak neschopný, že nevyskočím ani metr. Tady se spotřebuje ten klíč. Já nemám klíč, kde mám vzít klíč? Jak to můžu? Hele. Já si musím zabít. On má určitě klíč. Určitě tady něco má. OK, mám čestku. Čestku a nic. To je výborný. Takže já jsem to tady otvíral úplně zbytečně, výborný. To je skvělé. Nemůžu nic dělat. Klíč nemám. Klíč nemůžu získat. Ale možná on by ho mohl mít v té living room. Security. Aha, jako, ale jak tady mám vidět do té kamery? Jako já tady musím na tom stát a mačkat, nebo? Ok, já ho najdu. Kamera 4. Ok, takže ty kamery tady nejsou pro něho, ale jsou tady pro mě. Ok, vidím ho. A kamera 1 je low corridor. A sakra, on už tam není. On si jde pro mě. On ví, že jsou tady. Hele, ty jsi tam vypustil nějakého toho Iron Golema. Ne, dobře. Low corridor, to je dole. Já vím přesně, kde on je teďka. Teda vlastně nevím. Ale je fajn, že na to mám aspoň teda těch nekonečno pokusů. Je tady. Living room. Tam to musím prošmejit. Štítek si hodí. Ale já si vyházím pár těch poušnů. Třeba to štály. Ale hele, vím pár věcí. Jsem to udělal. Přípisy vezmu. To vám moc krát děkuji. To nic nechci. Přípisy velice rád. Nic důležitýho, děkuji moc krát. Kde to za zvuk? Co to za zvuk? Jo, tady má Herobrine plišáčka, ok, jak to je cute. To, že mě tady uneslo a asi znásilně, a tam vadí, důležité je, že tady má Herobrine plišáčka. Kdyby mi ho dal, to možná něco. Jo, tady jsem. Já jsem to věděl. Ne. Tak super, aspoň víme. Aspoň tedy něco. Ale mohli byste mi dát aspoň ten klíč, když už nic. Dá mi někdo klíč. Chci klíč. Aha, tady mám lidé. Co když to vypnu? Tak dobrý.
Dungeon už podle mě nemá cenu prohledávat. Co mám tady? Nic nedám. A já můžu chodit přes ty pasti? Aha. A hele, tady ještě něco. Ne. Pár šipů? Super. Ale nevím, jestli chci jeho pivo. Jako hele, upřímně by se mi hodil klíč. No, já asi budu muset tam, ven. Vím, že kde to zase bylo. Já vím, že se tady tím procházím úplně zbytečně a trvá mě to zbytečně moc dlouho, ale... Já to nemůžu. Já ani nevím, jak dlouho natáčím někde. Ok, tady někde on mě zabil, takže on pravděpodobně bude tady na tom patře. Všecko co? Já ho vidím. Tam nejdu. To je výborný, viděli jste ho tam. Já nemám tady Optifine, ale jsem to nestihl. Asi bych se rovnou mohl mluvit, protože to video bude dlouhé. Čára přes rozpočet. Vypadně já tady ani nemám žádný okán, že já nevím, kde jsou. Já nevím, jak se dostanu ven. A definitivně tohle je střecha. Já se definitivně musím dostat ven. Jako vážně. Si děláš srandu. Děláš jako... on je ten klíč celou dobu tady v tom barelu. Já jsem tak slepej strašně. Já můžu jezdit na praseti. OK, beru. Pojď sem, prase. Pojď, pojedeme spolu. Pojďme na tohleto dobrodružství spolu. Tak, ještě jedno sedlo si pro jistotu by mohli by se Tak s tím prasátkem teďka půjdu dolů, dámy a pánové. Pokud to bude možné. Ale hele, tady to vypadá, že jsme na... Tady jsme v přízemí. Jo. Můžu tady projet i na... Ne, nemůžu tady projet na praset. No tak asi s bohem praset. Ale on by sem teoreticky neměl moc... Jsou tady ti přeskinovaní ravageři. A hele, pokud jsou to jenom ravageři a nemají na sobě třeba nějakou nesmrtelnou nebo něco. Tak já bych jsi tam zaseklej, že jo? Jsi tady zasekl, že ano? Tak, jeden co bude hodit? Strápka. Se možná také bude. Jau. Nemůžeš na mě, co? He. Au. Sakra. Ale hele, aspoň vím, že tam něco je. Backyard. Já to věděl. Takže potřebuji ještě ten backyard.
Torture chamber, to je myslím tohle. Tohle to, kde jsem. Že jo, to je torture chamber. Mám. Living room mám. Myslím, že to mám taky. Backyard. Tam ještě něco? Není. Takže to rašnu dolů. A už aspoň co mám dělat. A vím, že ta past měla sklapnout, takže jsem něco brutálně nepokazil. Aha. Ale mám štít. Mám ho docela silný. Asi bych ho měl použít. Myslím, že ten prolak už nebudu potřebovat. Já si beru druhý štít. Takže oni za mnou můžou. Takže je to jednoduchý, nikde nejsou v bezpečí. Jenom v té svojí chamber. V té svojí klíčce. Tak pojď ty obludo. Sakra. Nemusím používat ten meč. Já to musím zabít hlavně. Určitě. Jsem si jistý, že pokud to zabiju, tak to bude v klidu. A na něho už teďka nějak nenarážím. Možná protože už teďka jenom běhám ven. Aha, ale tady by ještě někdo venku měl být nějaký. Měl být nějaký ten radiačák přeskinovaný. Já ho přesně nevím. Sakra. Ne. Jsem si jistý, že to tam je. Jsem si jistý, že to je jediné, co já potřebuju. Čest vlastně nepotřebuju. Aha, počkej, můžu čestku položit? Asi ne. Aspoň to tady můžu prozkoumat. Možná. No dobře, to tady tak já si dívám, že je furt noc. I have the high ground. Sakra. Ne, ale já vím, že je jde zabít. Já jsem si tím jistý, že je jde zabít. Au. Co mě hitlo? A jo, on je za mnou. Haha. A já ho tady zkusím zabít. Pojď sem.
Mě nemáš, co? Pojď sem. Pojď sem. Mám ještě něco? Mně už chybí jen tamto na tom backyardu. Mně už nic jiného tam nechybí. Takže já se tam prostě nějak musím dostat. Štít už je úplně na nic. Tady ten, musím si použít ten druhý. Tak ale já mám relativně dobrý vybaveníčko. No si koukám dobrou vybaveníčku. A tady nějaký pejsek. Pejsek se bude. A jako zatím jsme jenom v chapteru 2. Myslím si jistý, že tady furt bude stát. Samozřejmě. Proč byste tady nebyli oba dva furt ještě? O co, že tady ta hnusná věc jedna furt ještě je? Nech mě projít! Ty dilino! OK. Nemůžu si hrát ten trojzubec, protože já s tím nemůžu používat ten štít. Tak ničím. No hele, tady byl ten zvon. Já vím. Byl tady ten zvon. Tady byl zvon, myslím. Zvone, kde seš? Zvone, halo, kde jsi? Jsi byl dole. Pokusím se přes ní zase dostat. Tady furt je. Tady to musím zjistit. Instant help. Lahvičku nepotřebuji. A já mám nápad. Já tady teďka takhle vlezu. Ne. Jak si tady tohle? Jo. Primární úkol je dostat toho idiota odsud. Pojď nahoru. To ten Undying. Hele, necháš mě bejt? Ale já mám regen. Tak těch plišáčků jsem si možná měl vzít víc, že? Nevidím. Jsi tam furt? On stojí. No tak ten je hloupej. Doufám, že tam zůstaneš a že si to tam užiješ, kámo. Protože já si teďka půjdu za chlupku na šmejděníčku. Semka. Potřebuju doplnit.
potřebuji žít. Teďka už chci umřít. Teďka už bych... A teďka už můžu všecko. Teďka už můžu jít do prčic. Teďka už můžu odejít. Já můžu utéct. Já odcházím, dámy a pánové. Ale kde byla boiler room? Kde byl boiler? Tady byl boiler. Tady byl boiler, že jo? Že byl tady boiler? Ne, tady je laborka. Tady je laborka. Tady je Ben. Tady je boiler. Tak pojď. Yes. Já můžu utéct. Co teď? Tady můžu jít. Ale tady můžu jít. Já můžu jít sem. Je to zase uzavřu, ať se mnou nevleze, omylem. Beru kuši, nabiju si. Hej! Mám chapter 3. Diary 2. Diary 1 nebudu potřebovat. Diary 2. Okay. I have drawn a map of the most locations of A and B. Open the sources. Ok, hele, já si to pro jistotu ještě vezmu. Jo, to je sousa, tak proč je tady blato? Road of Source. Mapu si vezmu, to je asi tady, protože kdyby někdo chtěl projít několikrát tou hrou. Dlouho se taky nebudu potřebovat. Mapa. Ok, počkat. Takže tady jsem zebral tu mapu, takže you are there. To vypadá jak normálně nějaká lokace z Five Nights at Freddy's, jak je tam ta velká místnost jedna. Nevím, kde jsou teď. Velika tady, musím asi dolů. Ale to je miliarda barelů. Nic. Proč je to tady pod vodou? OK. Takže tady se asi předpokládá s tím, že budu hodně umírat. OK, přišel jsem o emeraldový limony. OK, pufferfish. Vy musíte mě pořád poiznovat. Hele, ale jak to tady mám dát? Jak to tady mám zvládnout? Jako může mě někdo vysvětlit, jak to tady mám zvládnout, když nemám nic jako dýchání pod vodou? A třeba tady bude v nějakém barelu něco. Možná, že tady je těch barelů miliarda všude. Ale nic mě tomhle to nedá. Ne, tady prostě nic není. Jo, tady se můžu nadechnout! Já se tady můžu nadechnout! Tak to značně mění situaci, pánové. A dámy, samozřejmě. No, že jsou tady
místa, kde se můžu nadechnout. Prosím, pufferfishe, nechte mě žít. Já jsem se bál. Jiný způsob, jak tady neutonout. Tu ten způsob je. To je jedna ta salery, nebo co to je? A tam nejdu. Já se tady nadechnu pořádně a vlezu do toho druhého. Můžu jít semka někam? To je bludiště to? Ne, to je bludiště definitivně. Sakra. No hele, to už je jedno, jako s tímhletím já už nepřežiju nic. Mám ten chestplate, jo mám. Takže víme jak. Teda dále. Vím jak. Musím jít výš. Jako myslel jsem si, že to je jenom nějaká prostě místo na doplnění kyslíku. Je ten kyslík, potřebuju ten nadýchnout. Nechte mě žít. Já nejsou žít. Nejdem se srandu. A proč jsou tady netherite bloky? Nemůžu se tady někde nadechnout. Ne, nemůžu. Ale co je tady? Můžu. Value A. Takže já jsem teďka na value A. Super. Jsem tady. Ježišmarja, já musím jít tam do toho bludiště zase. No, nevadí. To se zvládne. Nepotřebuju vodu. Antivogo, to je mě zajímalo, jak je tohleto jako funguje. Potřebuji něco nejrychlejší plavbu. Takže já musím tam. To si myslím, že je jasný. Že musím jít přímo sem. Musím se pokusit jít tudy. OK. No tak to jsem mrtvý tady, ne? Ježiš, já jsem tačen snad hodinu. Ale aspoň je to pořádně speciální. No, jako snažím se to tady dělat pořádně, ale to nejde, protože furt umírám. Tak mě to nebaví, jak furt umírám. Nebaví mě to. Hej, furt umírá. Úplně na hovno. Počkej, tady je ještě něco. Můžu jít zpátky? A jo. To je pravda, protože bych chtěl jít zpátky. Aha. Můžeš proplout! Potřebuji teda jít sem. A non-stop plavat rychle. Zkusím to zase tudy. Tady vím, že musím nahoru. Pať, pať. Ale tady teoreticky můžu žít. Non-stop. Jako můžete říct, že tohle to byl podvod, ale nebyl. Nebo jako byl, ale malej. No, tady byl tak nějaký lektor, který mi dal water breathing.
pojď. Pojď něco. Najdi něco aspoň. Sakra. Dámy a pánové, já se fakt snažím. Já to tam v tom bludišti někde musím najít. Takže vím, že je to propojený. To je fajn. Takže je jedno, kam vlezu. Nemůžu nikam. Tady můžu jít nahoru. Ne. Ok, už ale asi vím, kam mám jít. No, ne, nevím. No nic, dámy a pánové, protože už mě to takhle nebaví, tak si dáme střih. No, takže dámy a pánové, to zkusím naposled, pokud to tentokrát nedám, tak se zabiju. Minecraftu samozřejmě, jenom. Takže tady nahoru. Tady naberu kyslík. Teď tady. Dolů. Tady jsem myslím ještě nebyl. Ono je to tady. Jej. Server system opened. Super. Vypustili jste mi aspoň tu vodu. Když už. Takže jsem tady. Potřebuji se dostat semka. Tam je exit. S nejvyšší pravděpodobností. Je tady bude za nějaký plot twist, že ten Viktor, nebo jak se Čopa jmenuješ, že on bude určitě ten usmívající se idiot. Definitivně. Dobrý, žiju. Pojď. Jedeme k východu. Co se mi tady otevřelo? Co teď? Jako co mám teďka dělat? Já jsem se tady zasekl. Nevadí. No jako já fakt sorry, že tady používám takový to lomeno kill. Ale jako já tam nebudu čekat další hodinu, než chcípnu. Ale možná to budu třeba plný kyslík. Se nadýchám ještě. Dobrý. Dámy a pánové. Protože tady tolik soul soilu zase. Co je tohle za dveře? To není v Minecraftu, ne? Normálně. Prostě mangrovový. Tohle vypadá, ne? To bude nějaká boss fight. Warehouse. Já jsem neviditelný. Diary 3. Safe spot. Takže elevator potřebujeme. Switch room.
chemie, jo. Shield další, super, bude se hodit, možná. Takové ty deníky už asi potřebujeme. A netherite match, OK. Takže bude boss fight, to je stopro. I protože vás tady zase tolik, ale těch Ravagerů reskinovaných. OK. Zkusím to sunkat. Tady nebudu. Ale proč je tady tolik tady těch věcí? Tady musím se zabít u každé tyhle věci. Nebo jako co? Počkat, takže. Čas si to tady pročíst. Jo, takže je tady výtah. A je tady, vezme mě zase nahoru. A je to jediný způsob, jak odejít. Witch room. Aha. Ty datovny. OK. Takže tyhle ty věci, jak, když u nich budu stát, tak mi to udělá neviditelným. Jo, tak to asi můžeme rovnou zkoušet. Aha. Jsem neviditelný. Hej, já jsem neviditelný. Jo, na mě můžete útočit. Nechte mě. Musím najít tu switch room. A já absolutně netuším, co. Ok, diamant se taky bude asi hodit. Mně se líbí ta, jakože tohle je ta hororová mapa, mám tady krásnou pohodovou znělku Minecraftu. Dámy a pánové, já jsem to asi našel. Yes! Teď kam? Je to blízko. Tady jenom náhodně pohybíháme. Pokud to najdu, tak budu úplně mega happy. Yes! Jsem tu! Ne. Tak ještě jednou.
Kde byl ten výtah, ale? Já tam musím se trefit na ten žebřík, nebo co? Ne, vůbec si nestěžuju. Yes, lezu. Žiju. Co je? Proč to nefunguje? No každopádně, dámy a pánové, já se to pokusím opravit a tohle je asi všechno z tohoto videa. Doufám, že se vám to líbilo a člu za to do příště zprávy.